Já vás zdravím všechny u tady toho videa, který je trošku jiný než ostatní videa tady na mém kanále, a to proto, že já čas od času dostanu, ať už třeba od svých klientů, anebo třeba od jiných cizích lidí, nějakou zajímavou otázku, na kterou když odpovídám, tak si třeba říkám, že je mi líto, že odpovídám jenom tomu konkrétnímu člověku, protože si třeba myslím, že ta odpověď na tu otázku by možná zajímala víc lidí a možná třeba i některý z vás. Takže jsem se rozhodl, že zkusím takovouhle otázku, která je podle mě zajímavá, vzít a odpověď na ní tady před váma, s tím, že pokud se vám ten koncept videí bude líbit, tak v něm třeba klidně můžeme pokračovat dál. Jenom na úvod upozorním, že to není tak jako moje ostatní videa. Zkrátka moje ostatní videa jsou často dopředu připravovaný, trávím na nich spoustu hodin, jdu často v tom tématu do hloubky, mám to prostě připravený. Tady opravdu budu mluvit tak, jak mi to prostě přijde do hlavy a budu to jenom vypouštět ven a uvidíme, jestli se vám to bude líbit a uvidíme, co z toho vyjde. Nicméně dnešní téma je, jestli vlastně chytrý váhy, což jsou zařízení, které nám kromě hmotnosti jsou schopný měřit ještě množství tuku v těle, množství vody v těle, množství svalové hmoty, třeba množství kostí, tak jestli tyhle zařízení, jestli se vyplatí podle nich řídit, jestli jsou přesný, a nebo jestli ne, případně podle čeho třeba ještě můžeme zjistit, jestli když se snažíme hubnout, tak jestli opravdu hubneme tuk, anebo jestli nám ubývá i svalová hmota, anebo obráceně, jestli když se snažíme nabírat, tak jestli nám roste vlastně ta svalová hmota, anebo jestli naopak přibýváme na tuku. No, jde o to, že se mi ozval jeden člověk, který mi psal, že se snaží hubnout, že je v kalorickém deficitu, že mu to hubnutí poměrně jde, s tím, že mu ale chytrá váha ukazuje, že mimo to, že hubne dost tuku, takže hubne i dost svalových hmoty. A ten člověk se mi ptal, jestli jako se té váze dá věřit, jestli to je směrodatný, nebo jestli zkrátka, co si o tom má myslet, co si o tom myslím já, jestli tomu má věřit. Tak co se týče mojí osobní zkušenosti s chytrýma váhama, tak moje zkušenost je taková, že mi ty váhy vážily vždycky dost nepřesně. Já jsem chytrou váhu měl, nebo možná vlastně ještě mám, akorát už ji nepoužívám. A když jsem ji používal, tak ona mi třeba byla schopná ukázat, když jsem na ní stoupnul, že mám dejme tomu 13% tuku v těle. Já jsem potom šel a dal jsem si třeba nějaký jídlo, nebo jsem šel na trénink, nebo jsem se napil, nebo jsem si došel na záchod, to je jedno, cokoliv. Pak jsem se na tu váhu vrátil, nebo ještě jsem si došel třeba do vany. A vrátil jsem se na tu váhu a ona mi místo 13% ukázala, že mám třeba 15%, anebo že mám třeba 11%. V rámci jednoho dne, v rámci dejme tomu třeba pár hodin, nebo kolikrát i třeba desítek minut. Znamená, byly tam takovýhle poměrně velký výkyvy. A už tam jsem jako pozoroval, že to asi není úplně ono. Nehledě na to, že jsem přesvědčený, že neseděla ani ta hodnota 13, 11, potažmo 15%. Jsem přesvědčený, že v tu chvíli, kdy jsem tu váhu používal, tak jsem měl míň tuku, myslím si, že pod 10%. Takže moje osobní zkušenost s touhletou chytrou váhu byla taková, že mi neměřila ten tuk přesně. Potom jsem měl i nějaké zkušenosti se svýma klientama, kdy se mi třeba stalo, že mi klient poslal údaje z chytrý váhy, který ukázali, že ten klient má asi 10% podkožního tuku, s tím, že když potom mi ten klient poslal fotku, tak já jsem podle fotky viděl, že 10% to není ani náhodou, ale je to spíš 17-18%, prostě výrazně víc. Takže moje zkušenost s chytrýma váhama je zkrátka taková, že ty hodnoty neukazují příliš přesně. Ale nejde jenom o to, že by to byly jenom moje zkušenosti, já jsem se o tohleto téma zajímal, a je i spousta článků na internetu, dokonce i studií, které právě mluví o tom, že tyhle chytrý váhy jsou bohužel často dost nepřesný a mají dost velkou odchylku. A může se úplně klidně stát, že někdo, kdo má třeba 20% tělesního tuku, začne hubnout, zhubne ten tuk na 15% tělesního tuku, tak ty váhy jsou mu schopni ukázat, že má pořád třeba 20% tělesního tuku, což může být pro spoustu lidí opravdu demotivující, když tomu uvěří. Stejně tak se může stát, že když někdo nabírá svalovou hmotu, tak třeba tyhle váhy mu ukážou, že nenabral žádnou svalovou hmotu, nebo se prostě může stát, že ten trend je úplně opačný. To znamená, že někdo třeba hubne tuk, ale ono mu to ve skutečnosti ukazuje, že mu tuk přibývá. Mám tady před sebou zrovna nějaký článek, který právě mluví o tom, že některé ty zařízení mají odchylku, chybovost třeba 7,5%. Tady dokonce se uvádí, že když má někdo hodnotu tělesního tuku 15%, tak mu to může ukázat třeba 7,4% nebo mu to může ukázat 22%, což je opravdu obrovská odchylka. Takže já osobně těmhle s tím zařízením příliš nevěřím, nepřikládá jim příliš velkou důležitost a to stejný vlastně doporučuji i vám. Můžete se na ty hodnoty dívat třeba pro zajímavost,
ale neměli byste z nich primárně vycházet a určitě by vás nemělo demotivovat, pokud prostě když vidíte, že hubnete, že se vaše postava viditelně zlepšuje, tak když potom přijdete na tu váhu a on vám ukazuje něco jiného, tak určitě z toho nemůžete být smutný, špatný, protože je prostě pravděpodobnost, že ta váha vám ukazuje kravinu, o čemž třeba já už jsem se osobně několikrát přesvědčil. Nemám ani úplnou důvěru v in-body přístroje, protože ty v podstatě pracují vlastně na stejném principu a i na těch jsem občas zažil jako výsledky, které byly z mýho pohledu dost nepřesný. Nicméně, pokud se budeme ptát, jakým třeba jiným ještě způsobem můžete třeba zjistit, jestli při hubnutí opravdu hubnete tuk a ne svalovou hmotu, nebo jestli prostě při nabírání opravdu budete svalovou hmotu a ne tuk. Zkrátka, jestli jsou nějaké ještě jiné metody, které vám můžou ukázat, jaký je vaše reální složení těla, tak určitě jsou. Jako jedno z nejpřesnějších se třeba bere DEXA scan, na který když si dojdete, tak pravděpodobně dostanete jako výrazně přesnější hodnoty. Nicméně má to tu nevýhodu, že to není úplně dostupná věc, kterou bychom tady měli jako na dosah ruky, nebo aspoň já jsem nikdy jako neslyšel o nikom, kdo by na tom byl a ani nevím, že by jsem to někde tady v okolí měl a mohl jsem to využívat. Každopádně, ale když se k tomu někdo dostane, tak tam asi dostane ty hodnoty jako výrazně přesnější. Byť osobně si myslím, že pro nás, pro většinu lidí není podstatný to, aby jsme opravdu přesně věděli, jaký máme procento tělesného tuku. No, co se týče dalších metod, které nám jsou třeba schopný určit, jestli při budování svalové hmoty nabíráme svaly nebo při redukci tuku, jestli opravdu redukujeme tuk, tak samozřejmě mohli bychom se podívat do zrcadla, mohli bychom si zapisovat nějaký míry, ale zrcadlo může jako někdy můžeme být víc zalitý vodou, někdy míň. U těch tělesných obvodů je to takový, že nevíme, jestli když tam zmenší obvod bicepsu, jestli to teda je proto, že se zmenšil, že třeba odešla voda, že ubyl tuk, anebo jestli je to proto, že jsme přišli o nějaký svaly. Nicméně můžeme to měřit třeba podle výkonu ve fitku, ale neměli bychom koukat primárně na výkon u komplexních cviků, jako je třeba dřep, bench press, mrtvý tah, a to proto, že tyhle ty cviky nemusí nutně korelovat v tom smyslu, že když nám klesá síla třeba na dřepu nebo na mrtvém tahu nebo na benchi, tak to nutně nemusí znamenat, že nám ubývá i svalová hmota. Tyhle ty cviky nejsou jenom o síle, nejsou jenom o množství svalových hmoty, ale jsou hodně i o skills, o našich dovednostech a tyhle ty pohyby jsou jakoby, jak to říct jednoduše, no prostě záleží tam i na našem mozku. My se ten pohyb vlastně naučíme, jde tam i o tu nervovou soustavu, to znamená, že pokud třeba vám při hubnutí klesá síla na benchi, na dřepu, na mrtvém tahu, na dalších komplexních cvicích, tak to nutně nemusí znamenat, že přicházíte o svaly. Naopak, ale na čem se dají líp odhadovat to, jestli nám svaly ubývají nebo přibývají, tak jsou izolované cviky, jako je třeba předkopávání, bicepsové zdvihy, protože to jsou právě cviky, kde už tolik nejde o skills, o ty dovednosti, už to není tolik naučený pohyb, ale už je to vyloženě o té síle a o tom množství svalových hmoty. To znamená, že pokud třeba dejme tomu zvládnete nebo jste zvládli na bicepsových zdvizích s 30 kg 8 opakování, a po 3 měsících v dietě, plácnu, jo, jste schopný zvládnout jenom 3 opakování s tou stejnou váhou, tak tam je určitá pravděpodobnost nebo předpoklad, že vám možná mohla ubejt nějaká svalová hmota, protože vám na tomhle tom izolovaném cviku klesla síla. Pokud se vám ji podaří udržet, tak máte třeba pravděpodobnost, že jste vo svaly nějak výrazně nepřišli. A nebo pokud se vám podaří ta síla vybudovat, tak možná máte třeba šanci, že jste i nějaký svaly vybudovali. Samozřejmě taky to asi není úplně přesnější metoda, nicméně mezi odborníkama se tohleto občas udává jako možnost, kterou můžete použít právě pro vlastně zjištění, jak se to vaše tělesní složení mění a jestli to, co se mění, je opravdu tuk a ne svalová hmota v případě hubnutí. No, ale chci na závěr k tomu dodat ještě jednu důležitou věc, a to sice, že pokud vy třeba budete při hubnutí jenom v mírným kalorickém deficitu, to znamená, budete ho mít ten deficit třeba do 25% mírný, to znamená, že váš kalorický příjem bude ne o víc než 25% menší než váš kalorický výdej. Do toho budete mít dostatečný příjem bílkovin, to znamená, budete jíst aspoň 1,6 gramů na kilo tělesních hmotností bílkovin, nebo 1,6 až 2,4 gramů na 1 kilo tělesních hmotností. Když budete dostatečně regenerovat, to znamená, budete mít spánek, dejme tomu aspoň 7-8 hodin,
budete odpočívat, do toho budete provádět silový trénink, to znamená ideálně třeba něco s činkama, prostě budete provádět nějaký odporový trénink, tak zkrátka máte velmi malou pravděpodobnost, že byste nějak výrazně při tom hubnutí přicházeli o svalovou hmotu, protože budete dělat všechny ty důležité věci pro to, abyste tu svalovou hmotu během toho hubnutí ochránili. To znamená, pokud budete tyhle věci dodržovat, tak ta šance, že nějak výrazně budete ztrácet svalovou hmotu, je spíš malá. A to samý zase při budování svalové hmoty, jde o to, aby ten kalorický nadbytek byl taky jenom mírnej, abyste zkrátka taky zase prováděli ten silový trénink, snažili se na něm progresivně se zlepšovat, přidávat třeba dejme tomu závaží nebo prostě stávat se v tom tréninku silnějším a dělat toho víc. Tak když tohle to budete dodržovat, tak máte zase velkou pravděpodobnost, že to, co vám poroste nahoru, tak bude primárně svalová hmota a ne tuk. No já jsem každopádně zvědavý, jestli tenhle ten způsob videí se vám bude líbit, určitě mi dejte zpětnou vazbu, jestli vás to zaujalo nebo nezaujalo, jestli v tom mám pokračovat nebo nepokračovat. No a podle toho uvidíme, co dále. Už mám teda v hlavě určitý témata, který bychom třeba klidně mohli takhle probrat příště. Díky moc, že jste se koukali a na závěr jenom doplním klasické věci, to znamená, že jsem coach, což znamená, že kdybyste chtěli pracovat pod mým vedením, chtěli byste dosáhnout svojí vysněné postavy, ať už je to zhubnout tuk nebo nabrat svaly, tak se mi můžete ozvat na ten e-mail nebo můžete mrknout na podrobnosti o spolupráci na můj web. A já se vám moc rád budu věnovat a moc rád vám pomůžu dosáhnout vašich cílů. A taky ještě doplním, že na shopu kulturistika.com můžete využít slevový kód PECKA5, tím pádem dostanete 5% slevu na váš nákup a zase zároveň 5% z toho nákupu podpoříte i mě a tím pádem moji tvorbu, zkrátka to, co tady dělám. Díky moc, že jste se koukali, ať se daří, ať roste a vidíme se zase příště u nějakého dalšího videa. Čau.